Že jste přišli tak na jednom počtu, ze začátku to vypadalo předprodej na fiasko, ale datum covidání evidentně ještě nasvědčuje vysoké návštěvy. Díky, že jste přišli dneska včera a hlavně jsem chtěl poděkovat všem předplatitelům, jejich část honoráře jsem nejdřív prožral a pak jsem na to zase znovu musel vydrinkat, tak hodně jste mi pomohli v loni na jaře a kdo, mě to zajímá, kolik z vás tady je, kdo si to předplatili? Pičo, půlka skoro, ty jo, skvělý. Tak my pokřtíme CDčko Fiasko, ať se mu daří, toto děkuju. Tak všechno nejlepší.